Michal Zloba, Kateřinu se stali vesnicí roku 2014 ve Zlínském kraji, takže pochopte to, že na třetím nás to teďka moc netáhne. A přesto jsem dneska se odhodlal Michali slovo. A když jsem tady nebyl minule, tak jsem se díval na to, co tady bylo, co tady říkal minule Vašek, tady do té kamery. On to říkal vám a ta kamera ho snímala, takže jsem poslechnul jeho super, super slovo, které měl. Až bych řekl, že bylo excelentní. Takže pro mě je těžké dneska tady být a navázat na to, ale dneska navazujem na to, co vlastně minule říkal Vašek a já doufám, že se posunem zase v tom tématu o kousek dál. A když jsem se díval na to video, to bylo takové zajímavé, protože z toho není moc vidět, co se tady dělo od v podstatě druhé řady dál, není moc vidět, co se děje v tom sále. Ale něco málo vidět bylo, jako třeba, že malý Radek Bareš tady pořád utíkal a ve 24. minutě a 38. vteřině byl odnesen definitivně pryč, nebo že Julie se směje ve 32. minutě, Julie odešla a ve 34. se vrátila. Takže je skvělé, že to máme, aspoň něco málo z toho můžeme tady vidět. Tak, začal jsem vás trochu rozebrat. To téma, které máme před sebou dneska, tak je o tématu spolupráce. Já nelžu, dneska mluvím pravdu, já jsem v sírku. A to téma, které dneska pro kameru Hanka se šla podívat, jestli je vidět nebo není vidět. To téma, které dneska před sebou máme, je téma, které mi je hodně blízké. A když mi Bedřich zavolal, že bych toto mohl mít, tak říkám, wow, super, protože po tom, co jsem měl minule o těch věcech, když se chce podívat, co jsem měl o nějakých těch sexuálních věcech, které nevím, proč jsem je dvakrát takhle měl, o jednom prorokovi, který směl říct nevěstku a potom jiné téma, tak konečně mám téma, které je mi blízké. Je to téma o spolupráci, o tom, jak navzájem spolupracovat, jak navzájem být spolu, jak dělat věci. A byl jsem nadšený. Až do chvíle, kdy jsem si uvědomil, že o tom tématu jsem schopen mluvit celý rok a pořád si myslím, že bych měl co říkat a teďka tady mám mluvit 30 minut. A tak jsem z toho byl najednou úplně špatný, protože jsem nevěděl, co všechno vybrat. Takže uvidíme, co z toho vypadne. A jsem přesvědčený o tom, že to si dneska budeme číst, to biblické místo, takže je použitelné nejenom v církvi, ale že ho můžeme použít všude tam, kde spolupracujeme navzájem s lidmi. Ať je to tady na majáku, ať je to v různých službách, ať je to v práci, kde jste v nějakých kolektivech, ať je to v rodině, kde taky budujeme nějaké společenství. A myslím si, že ten text, který teďka budeme číst, takže to je jeden z nejlepších textů, nebo možná je to jeden z nejlepších textů a dnešní teorie, když mluví o vedení lidí, tak si myslím, že by ho mohli lehce volně použít ve svých tlustých knížkách jako základ toho, když mluví o dneska s tématem leadership, management a já nevím, kde jsem slazoval týmologie, a že apoštol Pavel byl jeden z prvních lidí, kteří toto učili v podstatě. Takže pojďme do toho textu 1. Korinským 12. Musíme to rychle přečíst. Od 12. verše. Já to mám prezentaci. Oni to přepítává. Tak jako tělo je jedno, ale má mnoho údů. A jako všechny údy těla jsou jedno tělo, a je jich mnoho, tak je to i s Kristem. Neboť my všichni, ať Židé či Řekové, ať otroci či svobodní, byli jsme jedním duchem pokřtěni v jedno tělo a všichni jsme byli napojeni tým s duchem. Tělo není jeden úd, nýbrž mnoho údů. Kdyby řekla noha, protože nejsem ruka, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestala být částí těla. A kdyby řeklo ucho, protože nejsem oko, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestala být součástí těla. A kdyby celé tělo nebylo než oko, kde by byl sluch? A kdyby celé tělo nebylo než sluch, kde by byl čich? Ale Bůh dal tělu údy a každému z nich určil úkol, jak sám chtěl. Kdyby všechno bylo jen jedním údem, kam by se podělo tělo? Ve skutečnosti však je mnoho údů, ale jedno tělo.
Oko nemůže říci ruce nepotřebují tě, ani hlava nemůže říci nohám nepotřebují vás. A právě ty údy těla, které se zdají méně významné, jsou nezbytné a které pokládáme za méně čestné, těm prokazujeme zvláštní čest a neslušné slušně zahalujeme, jak to naše slušné údy nepotřebují. Bůh zařídil tělo tak, že přehlíženým údům dal hojnější čest, aby v těle nedošlo k rozpršce, ale aby údy zhodně pečovaly jeden o druhý. Trpí jeden úd, trpí spolu s ním všechny. A dochází slávy jeden úd, všechny se radují spolu s ním. Vy jste tělo Kristovo a každý z vás je jedním z jeho údů. A v církvi ustanovil Bůh jedny za apoštoly, druhé za proroky, třetí za učitele, potom jsou mocné činy, pak dary uzdravování, služba potřebným, řízení církve, řeči a vytržení. Jsou snad všichni apoštoly, jsou snad všichni proroci, jsou všichni učiteli, mají všichni moc činit divy, mají všichni dar uzdravovat, mají všichni schopnost mluvit ve vytržení rozličnými jazyky. Dovedou je všichni vykládat. Usilujte o vyšší dary a ukážu vám ještě mnohem vzácnější cestu. Takže to je ten text, který máme dneska. A už jsem mluvil o tom, že Vašek vlastně mluvil o začátku té 12. kapitoly minulé a dneska na to navazujeme a příště, myslím, že Bob má mít 1. Korinským 13. A když jsem si četl ty věci, které nějak jsou před a po, tak se mi zdá, že to velmi dobře na sebe navazuje, že celý ten úsek těch dvou kapitol nám chce říct něco víc. Takže napadla mě taková věc, kterou jsem stvárnil graficky, jo? Takže zase se trochu pobavíte. A toto je to minule, co měl Vašek. Jsme úžasní obdarovaní jednotlivci. Lidé, kteří dostali duchovní dary od Pána Boha, Pán Bůh se nás vyvolil a Duch Svatý určil každému nějaký duchovní dar, někomu víc, někomu míň. Dneska se budeme bavit o tom, že nebo Pavel pokračuje dál v tom textu a říká, vy jste jedno tělo a ty kuličky, které byly představeni ti lidé, se spojí v jedno tělo. Tělo, které má spolupracovat, které má jít dopředu, kde každý ten svůj dar má dát ke společnému prospěchu a má to někde někam jít. A příště, to, co bude mít Bob, to zakončí, že ta dokonalost je v tom, že když to budeme dělat v lásce, tak dojdeme k něčemu neskutečnému. Takže pro mě je to takové, že nestačí být jenom super obdarovaný, že nestačí jenom spolu žít a spolupracovat, ale že když to bude v lásce, tak se nám ani nesní o tom, co jsme schopni společně udělat. A já bych chtěl, aby jsme dneska si podělali na tři věci z toho textu, který jsme četli a který je před náma. Ten první je hnedka v tom 13. verši a to je, ať už jsme totiž Židé či Řekové, otroci nebo svobodní, všichni jsme jedním duchem pokřtěni do téhož těla a jeden duch se nám všem stal nápojem. A to, co mi z toho vysvítá, je jedna věc, a to, že jsme naprosto odlišní lidé. Že Pán Bůh spojil lidi, kteří jsou naprosto, naprosto jiní a spojuje. A zase, když tu dneska ty nejnovější knihy o budování týmu, tak je zajímavé, že ti lidé se shodují na tom, že dobré mít, když budete nějaký tým, mít tam různé lidi. Nemít tam lidi stejně zaměřené, jak povahově, tak možná charakterově, tak schopnostma, ale říkají, mějte tam různé typy lidí, mějte tam iniciativní, ale mějte tam i lidi, kteří jsou schopni pak ty iniciativní věci, které někdo vymyslí, tak zrealizovat, nebo říct nějaký realistický pohled. Mějte tam lidi, kteří se derou pořád dopředu a mějte tam i lidi, kteří jsou takoví, kteří jsou opatrní. A teď jsem četl takovou zajímavou knihu na doporučení a zjistil jsem, že nejlepší konstelace pro manželství, co se týká prostě nejlepší konstelace pro manželství je, když se vezme nejstarší dcera a nejmladší syn. Suvka, Daniela, moje žena je nejstarší dcera a já jsem nejmladší syn. Takže a ve čtvrtek jsme nebyli v Erinu, protože jsme slavili 15. výročí svatby a bylo to super. A takže 15 let říkáme, že to je nejlepší konstelace pro manželství. Jak to máme v církvi s těmi rozdíly? A my jsme tady různí lidé. A někteří jsme více logičtí, někteří jsme, říkáme tomu, více duchovní, nebo více zaměřeni na ty duchovní věci, které nejdou moc pochytit. Takže ti logičtí lidé říkají,
o těch druhých, těch duchovních, těch, proč si to nezorganizují, ten život? Proč žijou pořád v jakémsi takovém váku? Proč furt něco hledají od Pána Boha? Teď máme přece Bibli, v té Bibli je to všechno napsané a nepotřebujeme hledat každý den, každý druhý den, každý týden nějakou Boží vůli, ale víme, kam máme jít. Pořád vyhledali nějaké cesty, je potřeba ty příležitosti, které tu máme, tak je využít a není potřeba hledat nic dalšího. A peníze na ty projekty najdeme, musíme jenom oslovit ty správné lidi, není potřeba se na to až tolik modlit, ale pojďme, tady jsou lidi, kteří vydělávají, tak oslovme a všechno pojede. A pak jsou ti duchovní, kteří říkají, musíme se za ně modlit, za ty logické lidi, protože pokud oni neprožijou to, co my jsme prožili, tak nemůžou pochopit, co my vlastně prožíváme. A proč to všechno tak organizují? Tam není prostor na Ducha Svatého, to je tak všecko jasně dané, že Duch Svatý vlastně tam jenom sedí a dívá se, jak to tě zorganizovali. A musíme se modlit, trošku duchovní boj, musíme to zmodlit. A Pán Bůh nás spojuje do jedné církve. Nebo tady máme lidi bez dětí, lidi s dětma. A ti bez děti říkají, jsou furt mají s těma dětskama. Mají vůbec nějaké jiné téma v životě, než jsou jejich děti. Nyní vás nemají. A místo toho, aby pořád o nich mluvili, tak si mají srovnat, aby tam nedělali čurbez a nevráželi do nás. Ale zase měl teplotku, to ani kdo neměl. A my s dětma říkáme, co ti bez těch dětí na chvíli vykládá. Že neví, jaké to je vychovávat ty děcka, jak je to těžké a jaké to je nespat. Už půl roku jsem se nevyspal celou noc a dvě noci jsem teďka nespal vůbec, protože dítě řvalo. A jak to ti bezdětní budou dělat, až budou mít děti, když už teď nemají čas. To jsme my, když jsme tady takový lidé. A máme tady lidi, kteří vydělávají víc, kteří vydělávají méně. Máme tady lidi, kteří měli skvělé rodiče, máme tady lidi, které se možná rodiče vykašlali. Jsme tady lidé, kteří mají rádi přírodu, jsme tady lidé, kteří máme rádi sport, tady lidé, kteří máte rádi nějaké nové technologie, které někteří vůbec nerozumí. Máme naprosto jiné zájmy. Máme tady lidi, kteří mají vysokou školu, někteří dokonce dvě vysoké školy, někteří možná máme jenom učňák. Máme tady lidi, co máme domy, třeba i nové domy, a že za 20 let splatíme, tak budou i naše domy. A jste tady lidé, kteří byli v malých podnájmech. To je šílená různorodost. A to nejsme velká skupina, ale to je majá, to je církev. A já mám pro vás jednu dobrou zprávu. A dobrá zpráva je to, že rozdílnost je dar. Že to je skvělé. Že to je úžasné, že to je parádní. Američani by možná řekli amazing, je to úžasné, že jsme takový různorodí, protože to může být jedinečné. Když to dáme dobře dohromady, tak to může být jedinečné. A tam, kde já vůbec nevidím, protože mám nějaké životní zaměření, že mám nějaké sociální zaměření, tam může vidět ten druhý. Tam může vidět tím názorem ten druhý a já můžu říct, wow, to jsem vůbec neviděl, to jsem vůbec nepochopil, že tak může být v životě. Ale můžeme se navzájem neskutečně obohacovat. Když jsem před lety vedl mládež na Jasence, asi 4 roky, tak jsem měl 2 týmy. Oba ty týmy byly složené z úžasných lidí, skvělí mladí lidé. A ten jeden byl parádní v tom, že s nima nebyly žádné problémy. Já jsem přišel s nějakým nápadem, řekl, super, Ondro, to je bezvadné, uděláme to tak. A oni všechno dělali, jak měli, a co jsem řekl, to se vyplnilo. Aby skončili ty zkusky, když jsme měli, tak já jsem často plakal po těch zkuskách. Protože jsem byl nešťastný z toho, že co mě přinesu já, tak není. Prostě ti lidi všechno odpívali, bylo to super, žádné konflikty nebyly. Byl pokoj v naší rodině, protože jsem se neměl s kým hádat. A tak jsem udělal druhý tým potom, a to byl úplně jiný tým. Oni pořád oni šel kafrali, oni pořád nebyli s něčím spokojení. Pořád jsme museli něco vymýšlet jinak, aby to bylo. Někteří mi pak říkali, ty mě vyhodíš, že s týmu teďka po tomto zkoušce. A říkám, proč? Já jsem byl šťastný. Já jsem byl úplně nadšený z toho, že to začalo tepat, že ty věci začaly posunovat dopředu. Přestože to často dělalo velké rány. Takže děkujeme Bohu za naši rozdílnost. Radujeme se z toho, že jsme jiní. A respektujeme to, že někdo je takový a někdo je jiný. To je první věc. A druhá věc je v těch dalších verších.
Tělo se přece neskládá z jedné části, ale z mnoha. Kdyby noha řekla, když nejsem ruka, nepatřím do těla, nepatří snad vůli tomu do těla. Kdyby ucho řeklo, když nejsem oko, nepatřím do těla, nepatří snad vůli tomu do těla. Kdyby bylo celé oko, celé tělo okem, kam by se poděl sluch? Kdyby bylo celé sluchem, kam by se poděl čich? Bůh ale dal tělu různé části, až bylo jednotlivou, tak jak chtěl. Kdyby všichni byli jednou částí, kam by se podělo tělo? A tak je sice mnoho částí, poří však jedno tělo. Tak přeskočíme. A 27. Vy jste jedno tělo a jednotlivě jeho části. Bůh v církvi ustanovil jedno za apoštoly, jedno za proroky, jedno mají uzdravovat, jedno mají vést. A ten můj bod z tohoto je, že stůjme tam, kde máme stát. Každá část toho těla má svůj úkol. A je velmi důležité stát tam, kde je naše obdarování. Vašek minule říkal, že, a tak bylo to všechny lidi, že každý má nějaký dar. A my s tím darem máme sloužit ke společnému prospěchu. A je naší zodpovědností to, jestli to nedělá. A myslím, že nejenom moje pozorování takové zajímavé v církvi je to, že často jsem to viděl v různých alternativách, že mnozí z nás v normálním životě se chováme zcela logicky, jasně, toho našeho zařazení a nemluvíme moc do věcí, kterým nerozumíme. A círky se to jakoby mění mnohdy a mluvíme do věcí, kterým vůbec nerozumíme. Máme potřebu se ke všemu vyjadřovat a najednou mluvit o věcech, které jakoby, kterým nemusíme rozumět. S čím teda bojujeme, když se nám někdy toto stává, že v círky tyto věci děláme. Dá se mi, že někdy toužíme po tom, co nemáme, že bychom byli rádi, nevíme, co má ten druhý, bychom rádi sloužili tím, co má ten druhý a neuvědomujeme si, že je dar to, že mám to, co já mám. A tak lidi, kteří mají dar mluvit s lidmi, aby rádi organizovali věci a naopak, že se ti, co organizují, by hrozně chtěli být citliví na lidi a rozumět jim. A proto máme pocit, že ti druzí to nedělají dobře, takže já si tomu musím vyjádřit a dobré se někdy vyjádřit. Ale oni to dělají špatně, protože já to vidím jinak. Myslím, že druzí nedělají ty věci naplno a někdo raději nedělá nic, nebude líný, nebo si nevěří, nebo si myslí, že je zbytečný, tak proč by do něčeho se zapojoval. Takže to, o co jde, v tom, co mi přijde, že důležité dneska, je to, že spokojíme se s tím, co nám Duch Svatý nadělil. Spokojíme se s tím, jak si jsme, a služme na tom místě, zapojíme se do toho místa, kde Duch Svatý chce, aby jsme tam byli. A tam se zlepšujeme, tam na sobě pracujeme, tam nějakým způsobem to rozvíjejme. Já vám ukážu jeden tým lidí, který mám hrozně rád, protože to je úspěšný tým, s kterým kterým můžu spolupracovat. A to je takový tým, to je fotka, kterou fotil Žleba, jednou, když jsme se fotili v práci, to je ode mě v práci. Já jsem tam s nima taky vyfocený a zjistil jsem na té fotce, že mi vyrostlo tělo a zmenšila se hlava. Takže, jestli na to trochu vidíte, taková psychologická jenom vsuvka, ať vás trochu zapojím. Kdo si myslíte, kdo neznáte ten tým a nevíte to, tak kdo si myslíte, že je šéfem toho týmu? Který? Tento? Ne. Nějaký další nápad? Modré tričko vzadu vlevo, tady ten? Ne, to je jeden z nejmladších členů týmu, služebně. Ten tady fotil je Žleba, ne? Žlebo, kde si, nezaměstnávám tě, ještě doufám. Ten s čím? Ten? Ne, to já jsem mimo ten tým, jo? My jsme se spočítali, taková klapzubová jedenáctka. To je úplně jedno, kdo je šéfem toho týmu. To, co je charakteristické... Já jsem vás chtěl jenom zapojit, ať zase získám pozornost vaší potýce. To, co na tom týmu ale je mimo jiné, velmi silné, je to, že každý z těch lidí dělá to, co má. Obchodníci dělají naplno to, že získávají kšefta, chcou získat ty nejlepší zakázky, které vidí. A dělají maximum pro to,
aby byli se zákazníkama, aby ti zákazníci je milovali, aby nám chtěli ty zakázky dát. Rozpočtáři, když to počítají, tak přemýšlí nad tím, jak to nejlíp spočítat, aby tam nebyly chyby, aby jsme dostali do nějakých problémů, ale na druhou stranu, aby jsme ty zakázky mohli získat. A stavby vedoucí, kteří tam taky jsou, na těch stavbách dělají maximum pro to, aby to bylo dělané rychle, efektivně a ve vysoké kvalitě. A to je něco, co ten tým v sobě má. A přestože by mnozí mohli mluvit do jiných věcí, tak to, co je charakteristické v tom týmu, je to, že oni dělají perfektně tu svoji práci. Že pochopili, co je jejich úkol a jsou v tom dobří a zlepšují se v tom a dělají maximum na tom svém. A pak najednou ten celé může mít úžasné výsledky. Takže Duch Svatý rozhodl, že budeme stát. Duch Svatý je šéf a řekl, toto je tvoje obdarování. A my máme dvě možnosti. Buď to přijmeme, budeme to dělat, anebo si řekneme, raději budu dělat něco jiného, nebudu dělat nic, a nebudu být takhle do všeho. Ale Duch Svatý říká, že si ti dal to obdarování pro to, aby si stál v tom těle, právě na tomto místě. Takže respektujme to, co Duch Svatý nám dal, a to místo, kde nás postavil. To je druhá věc, kterou právě přijde důležitá z toho textu, který jsme četli. A třetí věc, bylo by těch věcí mnohem a mnohem víc, třetí věc je okolo 21. verše. Oko nemůže říct si ruce, nepotřebují tě. Stejně jako hlava nemůže říct si nohám, nepotřebují vás. Naopak, mnohem spíše jsou potřebné ty části těla, které vypadají slabší. Těch částí těla, které považujeme za méně ctihodné, si o to více všímáme. Částem našeho těla považovaným za neslušné věnujeme o to vyšší pozornost, kterou ovšem ty slušné části nepotřebují, Bůh ale složil tělo tak, že dal větší možnost, větší pozornost těm podřadnějším, aby v těle nevládlo rozdělení, ale aby si jeho jednotlivé části navzájem propazovaly stejnou péči. Když trpí jedna část, všechny části trpí spolu s ní. Je jedna část poctěná, všechny části se s ní radují. Tady toho je hrozně moc. To je jen taková vsuvka, když jsem tam četl o tom, že nějaké části těla prokazujeme větší péči. Tak jsem přemýšlel, co myslíte, které části těla prokazujeme největší péči, nejčastější péči? Nápady? Žaludek? Aha. Co dál? Ruce. Aha. Žaludek je, to mi vůbec nenapadlo, to je vidět lékař. Ruce nevím. Co dál? Čemu se věnete nejčastěji? Obličej, zuby, aha. A co na tom obličeji, nebo na té hlavě ještě, děvčata, aha. Vlasy, když si je češete třikrát denně a nosíte si to v tom, že je to tak, Julie, jak jsi zkušená, že? Je zarážející, že vlasům, je zajímavé, že vlasům věnujeme takovou pozornost, a přitom je úplně jedno, jestli jsme holohlaví, anebo máme krásné dlouhé vlasy. Teď nemyslím, protože ženy se líbí mužům, že mají dlouhé vlasy třeba, ale v podstatě pro život, jestli mám vlasy nebo nemám vlasy, to je skoro jedno, že? Prostě tomu věnujeme takovou čas. To byla taková vsuvka. Ještě zubům věnujeme podle mě hodně času. A žaludku, protože je první mám. Šestkrát denně? Taky stane a žaludek vítězí. A to, o čem bych chtěl z toho textu mluvit, je to, že se potřebujeme navzájem. To, co mi z toho se ukazuje. Já jsem v 18 letech se stala v mém životě taková jedna převratná změna. A ta převratná změna se udála to, že jsem odešel z domu a šel jsem na vysokou školu. A já jsem do té doby žil, maminka, tatínek, servis, půl, všechno bylo super. Nejdál jsem jezdil do Valašského Meziříčí na školu a zpátky, to jsem se naučil. A pak najednou jsem vyšel do života. Bylo to pro mě neskutečně, ale neskutečně těžké. Dneska jsem úžasný, že jsem to vůbec přežil. Protože jsem se musel osamostatnit a nebyl jsem úplně nachystaný ve svých čerstvých 18 letech. A bylo to neskutečně těžké, ale to, co si pamatuju z té doby, velmi silně, že ta otravná tradiční církev, která mi začala mít neskutečnou hodnotu. A najednou jsem začal hrozně moc potřebovat ty tradiční setkání církve,
A ty tradiční kazatelé, které jsem do té doby kritizoval, tak najednou všechno to, co oni říkali, já jsem si říkal, wow, Pane Bože, to je slovo pro mě. A já jsem navštěvoval ty nejtradičnější místo v Brně, sbor, který je, se říká, úplně tradiční, zakonzervovaný. A ty nejstarší kazatelé mě tak oslovovali a pomohli mi přežít to těžké období. A pro mě to byla taková silná zkušenost to, že si uvědomil, že když je mi zlé, tak najednou vnímám věc úplně jinak. A já jsem tu tradiční církev strašně hrozně moc potřeboval. A bylo to způsobené tou životní situaci a bylo to úžasné pro mě. A přemýšlel jsem nad tím, jak málo stačí a naše tělo je nepoužitelné. Spočítal jsem, že moje tělo má objem asi 50 decimetrů krychlový, což je 50 litrů, to je to možné. Jsem počítal válce, jo, měřil jsem se. Takže 50 litrů. Zub. Já myslím, že když mě rozřežete, že mě do toho sudu dostanete. Zub má objem 0,5 až 1 cm krychlový, když jsem to hodně přehnal, což je 1/50 těla. Tady jsem toho se snažil vyjádřit, když ten zub hodím do toho, tak je to nic, to skoro nenajdete na té podlaze. Přesto, když nás ten zub bolí, končíme mnohdy a potřebujeme zubaře. Když nás píchne v zádech, dneska jsme tady viděli Ondru, který tady sotva chodil a už je u doktora, když nás píchne v zádech, malé místečko, jsme nepoužitelní. Tome, jak velká je plotínka? Jeden zub mě bolí. No tak dobře, tak je to 500 kg. Kde na minus pátou? Já často trpím na afty v puse. A ten aft má 2 mm průměru a mě bolí celá pusa, nemůžu jíst a tak dále. Když vám se zanítí slepé střevo, kurňa, je slepé, malé a může mě zabít, jak je to možné? Princip je ten, že když trpí jeden úst, tak trpí spoustu jiné části. A často zjistíme, že jsme něco měli až v okamžiku, kdy jsme to ztratili v životě. A co si řekneme? No tak ten zub vytrhnu. Jo, můžu slepé střevo, vyhodíme pryč, nepotřebujeme ho v životě. Žluční, tam to nám udělají pohodě. Ano, bez spousty věcí se dá žít i v tom našem fyzickém těle. A často, když teď navštívu fyzioterapeuta svého, tak on mi říká, jo, tady ti to bolelo, že tak tomu uhnul a začal tě bolet něco jiného. Tak to často je, že my uhýbáme těm věcem. Pak nám to vyvrdí někde jinde. A já bych nás chtěl vyzvat, když jsme se dívali na sebe, když jsme byli citliví na to, co kdo prožívá. A můžu to použít jak tady na majáku, tak v těch týmech, kde spolupracujeme, že to je to použít v práci, když se díváte na lidi, s kterýma děláte, protože v okamžiku, kdy tam někde něco přestane fungovat, tak ten člověk nedělá to, co má a nefunguje to. A zkusme si pomoct. Někdo možná nemá dobrou práci, někdo nemůže najít práci. A někdo nemá dobrého šéfa v práci. Někdo je na životní křižovatce a rozhoduje se, co se bude dít v jeho životě. Někdo nemá dost financí, někdo má těžkou situaci v rodině, nějaká nemoc, rodičů, dětí, manžele navzájem. Někdo nemůže mít děti, někdo si neví s dětma rady. Někdo si nemůže najít životního partnera, někdo si nerozumí s manželkou, manžela. A jestli jiný trpí, tak to obvinuje i mě v tom společnosti. Protože jsme jedno tělo a buďme připraveni si pomoct. Na druhou stranu to platí i opráceně. Když se raduje někdo v tom těle, tak se můžeme radovat spolu s ním. Jestliže někdo může jít na krásnou dovolenou třeba na Krétu a opálit se a mít týden krásné počasí, co by my jsme na té Krétě za to dali, tak je to super, takže se to radujeme. Radujeme se z toho, že se někomu daří v práci, jestli někdo mohl postavit dům, že někomu se daří ve věcech, které dělá. Mějme z toho radost. Tak to byla ta třetí věc, kterou jsem chtěl z toho textu před nás dneska podložit. Takže ty tři věci, kterými jsme dneska bavili, je to, jsme naprosto odlišní, budeme za to rádi.
Využijeme to, využijeme tu odlišnost. Druhá věc je, stojíme tam, kde je naše místo. Stojíme tam, kde Duch Svatý rozhodl, že je naše místo. On nejlépe ví, kdo to udělá. A uvědomme si navzájem, že se potřebujeme. A že se můžeme spolu radovat a taky spolu můžeme plakat, když máme dobře. A jako křesťani máme jedinečnou příležitost. Protože my jsme Duchem Svatým obdarovaní lidé. Máme Boha na své straně, který stvořil celý vesmír a všechno, co v něm je. Máme Boha, který nás tak miloval, že nechal zabít svého syna, aby jsme my mohli žít kvalitní život tady na zemi. A máme v Bibli popsanou tu nejlepší teorii, jak žít. Tu praxi tak děláme. A je na nás, jestli se tomu poddáme, jestli toho zapojíme a budeme nejenom ty součástky, které někde zapadnou, aby tam teda budeme fungovat, ale jestli budeme i milovat ty druhé součástky, s kterými spolupracujeme. A o tom už budeme víc příště bod o tom o lásce, o tom, jak to ještě posunout dál. Protože ta poslední věta toho textu je, ukážu vám však ještě mnohem vyšší cestu. A o to vyšší cestě bude příště vyšší. Tak já to ještě pomodlím. Děkuji ti, Pane Bože, za to, že si nás jako církev spojil, že se nás spojil jako různé lidi, kteří spolu můžou tady být. Že to nás nemusí být otázka konfliktu a to, jestli nerozumíme, ale naopak, že se můžeme obohacovat, se můžeme dívat jeden na druhého, tak, jak na nás díváš ty, že jsme úžasné stvoření, které se můžou navzájem obohatit. A teď prosím, aby všude tam, kde jsme zapojeni do nějakých skupin a do nějakých týmů a do nějakých společenství, aby jsme tam uviděli tu svoji roli, kterou můžeme pomoct. A aby jsme mohli zažívat to, co to je, když fungujeme jako jedno tělo. Jako to je, když ty nás spojíš, Pane, tak ti za to moc děkuji, že můžeme patřit všichni do majáku a můžeme být jedním tělem, které ty jsi vytvořil.